a já vám tady u dalšího videa z Beerwolf. 15:51, mám na to tu půl hodinu, ne? Já pak jedu do cirkusová. Možná vyjde vlog, možná určitě, možná 100%, ne, já nevím, já uvidím. Možná tam něco natočím. Halo, připojte se. Jo, dobrý. Jak žádný talisman je? Kámo, ten strach je takovej dementní. Nesoráč, ale mně se tahle role nelíbí. Se připojili všichni, tak proč? To? What? Než se zase začne hrát, ty vole. Kodlák, ale no tak. To je úplně ta nejhorší ta, co můžeš být. To, že ta tlama a neudělá nic, kam. Prosím, ať to je někdo dobrý. Nemohl být zabit, takže je to bandita. Tak kdo to je? Já nevím. Wait. Takže mi se to asi zase seklo, super. O, tak já to restartuju. Tak jo, jsem zpátky.
koláč. Kalendár od Rimu. Pidor, kakel je. To je vezi, co teď dělám. Kill. Jo, ten alfa ještě. Tak já nevím, tomu... To je dement! No nic, tak já ještě počkám, kdo je ta třináctka. No jo, tak se mějte hezky a čau.